OK, doufám, že jdu všechno slyšet. Takže, čus lidi, já jsem Kosta a já vás vítám dnešního live streamu, ale dneska bude takový menší live stream, ne, možná bude i kratší, protože dneska máme 630 tisíc dolarů. Takže máme co dělat. Natunění aut. Minule jsme si vytunili tady to. Krásné. A dneska mě zajímá, jestli půjde vytunit to policejní. A nebo ne, kašle na policejní. Zbytečně nám zabírá místo v garáži. A nebo, mám to zkusit? Jak si tady zapnu zase stream. Tak, už to je v chillu. Tak, a teďka, večky, jo, tady. A jdem. Ale podle mě nepůjde tu nic. Teďka by už mělo být všechno v pořádku. Teď jsem se díval, tam byl menší drop. Doufám, že záznam bude celý v chillu. Začala škola, ale streamy z GTAčka, nevím, jestli budou pravidelně. Každý den, uvidím. To vám po případě v dalších live streamech sdílím. Protože škola u mě a její výsledky moc dobře. Tak teď jsme narazili na krty, vole, libové zentorno. Nem se ho dotunit. Jak vám tu ukážu, že zentorno stojí 700 něco tisíc. Aktivní se. Legendary. A jdem dolů. Okay, ne. Jo. Vidíte? 725 tisíc. A jeho... Mám... Ty vole. Lidi, tak to bylo z toho bude... Tupové. To jsem ani nečekal, že chytnem hned Zentorno. No, máme peníze, můžeme utracet. Jo, to tam tak, motor, 9000. Jaké tam jsou? No tak tady ten určitě ne. Mně se líbí celkem tady ty. A co už, máme peníze, jdeme utracet. Ten pruh tam musí být. Ještě klaxon. Mi, fa, sol, la, si. Světla. Ono to nemělo ksenony, tak to bylo pěkná hovno. Pěkné na hovno to bylo. Tak. Teda to pak dáme barvu. Musí být. Nebo tam byla tady ta. Ne, to musí být ta. Tady ta. Ne, to jsem nechtěl. To ještě není vše. Dámy a pánové, to ještě není vše. Ale teď to jezdí úplně jinak. Ne, možná tam dám jináčí křídlo. Pojedím ještě. Doufám, že mě jde týka lépe slyšet. Protože já jsem měl mikrofon na hře, protože já jsem debil. Víte co? Světlo. No, tak po tak.
Chromova... Ne, chrom ne. Matnou. Bych tam dal i tu modrou. Zkusme nechat tak. A jako primary color. Color. Dáme tu modrou. Co to bude dělat? Hot pink. Je to matná? Ne, metallic. Mně se zdálo nějaké divné. A tady hned byla na začátku. To bych nechal to bílé, ale ten pruh bych dal modrý. Tady ten, tak. Skrty. Ty to nechám. Tam je tady ten? Jo, tam je tady ten. No ty vole. Převodovku 20 tisíc. Turbo musí být. Ty kola jsou ale topové. Zabarvíme si to trošku. Budem jak rady, všechno zlaté. Ta rejzilu. Jako, nesedí tam úplně, ale... Možná i ty černé tam sedí. Tak. Smoke dáme blue. Musíme dát černé okna. A... Tak si to dáme, nevím, color, a tady si dáme, uvažuji, jestli electric blue nebo normální. Asi tu electric. A jdem ven. No. Počkej, dává to ten kouř nebo ne? Jo, ale moc nejde vidět. Wow, ty vole, to je jak rychle? Jenom home. Tak tohle to jsem vůbec nečekal, že... Že hned tam ukradnu za interno, ty vole. A to jde... To jede strašně rychle, ty vole. Ne. Jdem. Ale to jede kurevské rychle. Jako... Vážně? Ty vole. Pojď. A jo, je tam něco. Jo, to se nechtěl. Hey, Big Daddy's home, as if anyone gives a shit. Ty vole. A to si dám. Prstvon. Abych to natočil co nejvíc tady k tomu. Tady máme naše stylové žluté autíčko. Gucci car. Tak. Tak tady máme dvě auta a tady to je maximum. Takže se přepneme na Franklina.
smoke shop na Franklin. Franklin, ty si dáš cestu tady tomu zase. Vím, že jsou i blíž, ale tady můžeš najít nějaké autítko. A což ty potřebuješ? Gucci auto. Nebo si vytuníme tvůj motorku, kolik máš? 243, no za stolik ne. Počkej. Jo, furt tam můj barok. Lestra, co mu píšeš? Lestra to. Ačkej to. Jako vážně? Co to do prdele? Proč si vytunil ten kokot buginu? Můžete mi to někdo? Jo. Jo, 243, tak to má tu asi na jedno, na maximálně dvě auta. Jste nějak do garaže, že se vleze jedno. Jedem, Franklina. Wow. Ty vole, do prdele. Ujede, zmýšlel činu. Jedem. OK, máme čas. Sice se... Jako ty vole. Já to nebyl. Ty vole. Kámo. Tak zloděj utek. My jsme v píti. Tady. Hele, mohlo by už se to dávno načíst. No konečně. Ty vole. Zajímá mě, kolik mi vzali. Kolik? Pět, ty vole. Ej, stůj. Jedem. Je, ty vole. Brrm. Pozor, jedu. Jede Franklin. Brm. What the fuck? Ale, tak to není to, co mě napadlo. Vytuníme si smarta? Lidi, vytuníme si... Vytuníme si smarta, to bude prdil. Wow. Jdeme ho vytunit. To je moc. Tady to. Brzdy. Tak. To je hnusné, když tam jsou ty plopy. Motor nejvíc. No jo. Sice to je úplný nesmysl. Ale co už. OK, třeba. Světla Xenony podsvícení. Tady to auto bych dal asi možná do červená, takže zatím tady dal červenou. Bli.
Já nevím, proč on mě se kurevsky líbí ty matne. Mataliku dáme. Tu oranžovou. Se to moc nehodí. Ano, klasické. Saxon Blue. Ty vole. Není to matná, ale co už. Sice tohle... Dám... Spoilery, Tohle to... Turbo, dáme tomu. Kola, dáme. Sportovní. Diamond. Cut. Černé. Smoke dáme červený. Hej, proč máme červený zamknutý? Tak jaký dáme? Dáme tam žlutý, ale ten se tam nebude hodit. No co už. Okno tak. A tohle to bude asi všechno. Naš tuningový smart. Ty vole, to je strašně jiný nesmysl. OK, tak pojedem domů. Jo, byli tu. Jedem. Ty vole, vytuněný smart. A tak neřídí se to tak špatně. Jedem. To jsem jak minul ani to. Easy. Dva tisíce, ty vole. Mám si to nechat? Ne, máme dost peněz. Dáme jí to. Dvě kila nám dalo. Chill. Tvoje, ty žiješ ještě? No, vidíš, jak to jde. Mám peníze zpátky. Kámo. Tohle jste se nemá dělat, ale co už. Jdem. Nejlepší auto. Smart. Vytuněný. Jo. Tak zase tak na hovno se neřídí, jak jsem čekal. Brem.
Jdem. Ne, to jsem nechtěl. Tak to. Jako možná vešel by se to ještě jeden smart. Háčky. A on tam zkusí dát tady to bílé, jestli by se to tam vlezlo. Pokud by se to tam vlezlo. Čekal jsem si to. Doufám, já už to čulu. Jo, to se to vleze. Easy. Takže asi už víš, kde jedem. Jedem si vytunit další auto. Kdyby Michael měl větší garáž. Tady ta garáž je za kolik? 150 milionů. Aha. To je golfový klub. Jsme mladí hladoví. A nebo mám vytonit tady tu Buffalo? Wow. Ty vole, nauč se řídit. Jdem. Tak se koukneme, jestli to nebude lepší auto, a pokud ne, tak si vytuníme, ty vole. Tak si vytuníme tady to Buffalo. Brm, brm, brm. A opět to stejné. Wow. Ono to nebylo. Mělo něco s kolem? Jo, aha, přenís mi to cyklo. Tak to řeknu, ty vole, na rovinu. Brm. Mrt, mrt. GTA 5 lifestyle. Jsem tady. A moment překvapení. Bo tam je Bumblebee, kterého bychom si mohli přesprejovat. Ty vole, tu je hodně Bumblebeeů. Co tady ten golf? Volkswagen. Jaký to má plán? Na zadní? Ne, to bude sračko. Vyzvoníme si tady to, nebo naše Buffalo? Vyzvoníme si naše Buffalo, to bude lepší. Sice jsou tu topové auta, ale vyzvoníme si naše Buffalo. A přední kolo už se neseklo. Brava do Buffalo Sport. Brzdy ne nejvíc. Tak tady to auto se mi bude hodně líbit. Ten měl takový... No, tady to není v čulu. Hlavně musí být všechno v čulu. Já bych tam ani nedával tady to. Jo, tam je.
Takže to tady to. Jo, bude prdo. Já to udělám potom. Xenony. Tak. Tak, tak, tak. Tak. Přesprojem potom. Jo. Už vím, co jsem dělal. Střechu dám karbonovou. Tak, tak. Tak. Ty vole, to auto se mi kurevsky líbí. No ale už nemáme moc peněz. Jako moc peněz 134 tisíc. Není to málo. To říkám na rovinu, ale tak to není moc. Nemáme prostě na Michaela. Dám si tady to. Černé prdel. Tak, neprostřelné. Easy. Tak, okna. A teďka. Jakou si tam dáme? Jak to přespravujeme? Jak by to vypadalo? Hnus. Metaliku zkusíme tam dát. Jakou metaliku? Metaliku nebo metaliku? To zvoní žluta nevypadá špatně. Perleť, jo, dáme. Diamond blue. Nevím proč, ale sedí mi to tam nějak. Chrom? Ne. Takovou černou. Ty vole, to bude top. Ne, nechci, jsem zapomněl na... Tady light. Podsvícení. Tak. Jo, ještě kouř. Od pneumatik. Tak, žlutý. Easy, jak delta špízy. Už půl hodiny mám odstreamováno. Jako to Buffalo se mi teď líbí o hodně víc. Zase domů, Franklina. Domů do svého domova. Kdo by chtěl, co? Když bydlíš s matkou, ty vole. To bych taky nechtěl. Co se tam do prdele stalo? What the fuck? Hey, what's up? Everything is up. I am actualized and I have seen the answers, friend. What? I'm a normative positive and you can be the same. Neřeš. Jak by řekl Nimen, neřeš. No. Jeden, ty vole. Oh, dude, takový fucking. Půjď mě na něj, ty vole. Wow. To jsem jak vybral, jak... Wow, Danko. Tak, tohle to se nevybral, jak Danko, panko. Na ručku. To zatačky, ty vole, to by ty auto už byly dávno skurvené. Na ručku do zatáčky. Normálně by ta ručka už byla skurvená. Oh.
Jo, smart tam je, tak to tam nebudu parkovat, to se mi, to by se mělo uložit. Tak. Za Franklina máme dotuněné. To bylo nám nějaký 123 tisíc. A... Ne. Kolik máš ty? 161. Já bych ještě něco vytunil s Michaelem. Michael, protože máš to? Nebo jdeme nakoupit zbraně, to bude lepší. I když ty moc nestřílíš. No jo, Michael je doma. Co to do prdele? No jo, autíčka tady jsou. Takže krásné. To Zentorno je vážně, vážně libové. Ty vole, co moje auto dělá do prdele venku. Dennodenně deja vu, deja vu, počkej. Mám 543 tisíc. OK. Myslel jsem, že mám míň. Tak si jdeme nakoupit zbraně. Když už je to ten Michael. Brm, jedem. Ražní se světla. Oh. Ale ty to máš líné jak prase. To auto. No já už jsem zvyklý na, ty potuněné auta. A ne tako, na takové sračky, jak má Michael. Ty vole. Taká sračka, ty vole. To služební auto. Kámo. Já nevím. Jedem, ty vole. Jinak se omlouvám za každé lagy, co budou při tomto streamu, i co budou na záznamu. Jinak nezapomeňte dát like, subscribe, komentujte, lajkujte, sdílejte a tak dále. Jestli nemáš u mě odběr, tak ho nezapomeň dát, aby si aby si nezameškal každé GTAčko. No jo, čau. Takže, jak to máme? Karabinku nemáme, jo? Tak ty už ji budu mít. Skou musí být. Tlumič taky musí být. Mikrovestečko. Easy. Hele, tady to se mi líbí. Tak to půjčím kamošovi. Tiki bomby, to potřebujem. 20. Kladivo se kupíme. Ne. Sklinku si koupíme. SMGčko si koupíme. Ty vole. Mám peněz jak želez.
48 tisíc za to vážně nedám. Kamo, ještě si tady koupím vestu. Půjdu do prdela. Ano, tu nejlepší. A co to máš tady? Ty vole, nebudem vypadat jak blzna. Jej. Tak. Lidi, jestli se budete ptát v komentářích, proč si nechci vytonit tady to auto, protože myslím, že o něho přijde, že nám ho ukradne ten syn. Wow, tak to sarám. Co jsi to makle do prdele řekl? Ty skurvený tyku. No Michaela, že se mi studíš. Ale zelená. Jo. Jdem. Tak tady to není ze stovčilu. Ale jsem strašně rád, ty vole, za to Zentorno. To ani nevíte jak. Vytníme si SUVčko? Ne. Hele, streamuju 38 minut. Co jsi to do... Ti lidi vážně jsou jenom na drogách. Někdy tam to jel nějak z kokse nebo co? Ty vole. Jo, Los Santos, co byste chtěli? Uvažuji. Ej. Tebe mám vytuněného. Nevím si to tu zaparkovat, budem se dívat po nějakém novém. No tak to děje prdala. Hele, no napad. To jsi posral, kámo. To jsi neměl dělat. Michael, ty vole, já bych už tam měl. Co jste řekl? Ty vole. Jeden Michael do prdele. Jeden potom skurvy synovi. Je down. Kdo bude mít držu motorku, ty vole. Ty vole, Michael, ty se zvedeš jak postižený. Tak, a už máme motorku. Sice není tak topová. To je něco jak free scooter. Hele, lidi, můžeme si potom vytunit scooter. Michael, jdeš tu nic motorku. Motorcykle. Shih Tzu. Vodr. Doufám, že už to jede všechno v poho. Jo. Už to je v poho. To nejlepší, ty vole. Xenony. Tak, přesprejovat. Jako tandemek barvu.
Tu oranžovou? Jo, to je v chillu. Všechno, co je v chillu, je topové. Trubo musí být. Černý smouk, tam máme. Neprostřelné. Myslel jsem, že tady toho bude víc. Tady dám klasicky. Máš si vytvořenou motorku. Ne asi, ale určitě. Jinak zdravím všechny nové lidi příchozí, ti co se dívají na live stream. Máme vytuněnou motorku za Michaela. Jinak doporučuji se dívat na skouknout záznam. Protože se mi povedlo najít Zentorno. Tak hned jsem ho šel vytunit. Wow, jedem. Mrt. No Michael. Ty vole. To co bylo? Jede Michaela. Myslíš, jak asi mister. Tady nejde gumovat. Jež si prdel. Je to, že tu vyjde. Jo, to se to vešlo, přesně. Lidi, říkal jsem, že dneska budu streamovat 3/4 hodiny. No tak právě teď je 3/4 hodiny a já to budu muset ukončit. Tohle to je první live stream GTA, co nemá hodinu. Jinak si myslím. Jak do... Amanda? Ty vole. Ty vole, Amanda mi tu chlastá. Angel. OK, tak si vytvoříme novou. A já se s vámi pro tento livestream loučím, ty vole, já neumím vůbec mluvit. Takže já a Michael, tak jak minule se s vámi pro tento livestream loučí. Tak se zatím mějte a u dalšího livestreamu. Čau.